Ahoj děti, strana, která je nadepsaná jedna, prázdný čtvere, cvičení tři, nás už čeká. Tak, přečteme si zadání, tak nejdříve samostatně. Tak, vy. Teď pro kontrolu já. Přečti a napiš kolečka. Tak co mám přečíst? tady jsou nějaké věty, protože za těmi vyjádřeními jsou tečky, tak ty máme přečíst. Jedna přilba, jedna koloběžka, jedno kolo. No a máme napsat kolečka a ten počet koleček by měl odpovídat počtu těch přilep. Takže jedna přilba, jedno kolečko. Tak já si myslím, že tohle zvládnete, takže prosím, přerušte si video, vypracujte ještě tyhle ty dva lehké úkoly a za chvíli si porovnáme řešení. Tohle to jste měli hnedka, že jo? Jedno. Jedna koloběžka, jedno kolečko, jedno kolo, i když má dvě, tady taky, ale znázorníme počet celých kol a to jedno kolo, kolečko. Tak jenom řešení, ano, máme to úplně stejně a mě teďka napadá, proč vlastně to děláme to kolečko. Protože si chceme při tom znázornění zjednodušit práci, takže nakreslili takové kolo, to není jen tak, Znázorníme ho jed, jenom jedním kolečkem. Ale já bych vás teďka Naučil takové kolo nakreslit. Jo? Tak zkuste. Umíte takhle udělat dva kruhy? Umíte. Když tam přidáte takhle trojuhelník, vypadá zajímavě. Ale když přidáte ještě jeden trojuhelník takhle, tak už to začíná vypadat jako kolo, protože tady vepředu přidáte čárku a Doděláte řídka, tady to protáhnete, přidáte sedlo, no a teďka, aby to kolo jelo, tak tady kolečko, tady kolečko, natáhnete řetěz, přidáte šlapky, no a takové jednoduché, rychlé kolo je hotové. No samozřejmě, že je bez světla, bez blatníku, ale to tam vždycky můžete domalovat.